Tady Steroida, vítám u dalšího videa. Dneska si řekneme něco o článcích 11 a 13, které byly dneska schváleny jako směrnice v Evropském parlamentu a o tom, proč já je vlastně tak nějak podporuji. Ale než mě začnete hejtovat, tak se na to video mrkněte, zkusím být stručnej, uvidíme, jak se mi to podaří. Tak, jdem na to. Tak jdeme na to, chtěl jsem počkat, až budu dál na cestě, ale už to mám úplně na jazyku. Kdo mě sleduje na Facebooku ví, že ještě slibuju jedno video anime, který nakonec dneska točit nebudu, protože na mě leze nějaká choroba a tím mluvením se to ještě zhoršuje, tak zvládnu tohle rychlý téma a to anime zkusím zítra. To určitě dám, ne vždycky takhle natvrdo něco slibuju, ale dopadne to. Ale teď k tomu článku 11 a 13, protože ono to spolu malinka to souvisí totiž, jo. Já chci teda říct, proč to tak nějak podporuju, tak 60 na 40 to mám, jo? Čiže 60% to podporuju a 40% ne. Ale začnu trochu ze široka, jakým zvykem, nějakým kontextem, jo? Já jsem už trochu starší a vyrůstám odmala vlastně s nelegálním softwarem, jo? První počítač, co jsme měli, tak jsme na to měli sami někde poscháněný hry, to žádný nebyly koupený, nevím, přes nějakýho kamaráda to brácha scháněl, jako hry jako Vlák a Prince of Persia a Lost Vikings a Duna a Warcrafty první a tak, to bylo všechno prostě kradený na férovku. Jediná originální disketa, co jsme měli, co jsme dostali k tomu počítači, tak za rok asi za dva jsme zjistili, že byla zavirovaná normálně, jako originální disketa, že měla na sobě nějaký viry. No, takže to je ještě vtipný paradox. No a v tomhle jsem já vyrost, jo, v tomhle všechno to bylo kradený, jo, i nějaký jako pohádky pro dospělí jsme první měli v nějakém MPEGu, prostě na CDčku už a tak už tehdy začínal tak nějak trochu internet, tak se to někde takhle jako schánělo. Ten bráchův kámoš tak bydlel na Strahově na kolejích a to je v České republice jeden jakoby z prvotních jako zdrojů těchto různých nelegálních věcí a sdílených a tak. Ještě před torrentama a tak. No pak právě přišly torrenty, ty byly vlastně první před různýma úložištěma, takže to jsme taky jakoby jeli. Všechno se prostě stahovalo, nikdy jsem bych si hru prostě vlastně nekoupil, protože mě tehdy nám to všem přišlo všechno hrozně drahý, to bylo to samý zubou, zase taky samozřejmě pirátila filmy, protože všechno tohle bylo prostě drahý a hry určitě pro nás, když prostě nový hard disk stál 2000 a hra stála taky třeba litra, tak to už jakoby prostě přišlo vám strašně drahý, zvlášť jsme byli zvyklí hrát všechno, že jo. Jediná cesta byla třeba si kupovat skorečko nebo level prostě s hrama zadarmo a tak, jo. Nějako fiko. Do toho pak přišly torrenty, přišly, které jsme začali využívat. A do toho pak přišly ty úložiště, které taky prostě do dneška prostě používám uložto a tak tomu se ještě dostanu. Ale zároveň už jsem teďka ve věku, když už nemám často hrát, že teď už jsem se začal ty věci kupovat a fakt se mi to zajedlo, jo. A fakt to vnímám, že prostě to není úplně fair a rád za ty věci platím, jo. Ne úplně za všechno. Hudbu třeba mám rád prostě ty interprety, který to dávají třeba zadarmo, nebo prostě teď se dá poslouchat hudba na YouTube, takže tam to vyjede třeba s reklamama a tak. U té hudby něco kupovat, tohle rád bych fakt chtěl někoho podpořit. Ale třeba filmy, seriály, že jo, se furt stahujou. A oni se ani nedají pořádně nějak sehnat až v poslední době, že jo, s rozvojem těch různých Spotify, Netflix a těchto věcí, jo. A do té doby to nebylo. A ta ilegální cesta to byla přesně cesta toho svobodného internetu, toho sdílení. Sdílení je krádež, no, dobře. Jo, ale týhletý jakoby dostupnosti a tý nějaký svobody, jo, a samozřejmě jsem to využíval, jo. A bylo to prostě super a to k tomu patřilo. No. A až teďka ty věci prostě kupuju a jsem ochotný za to platit, protože i když hra stojí prostě, já nevím, litra, nebo na Steamu mnohem levněji, 500 třeba, po 200 dáte za nějakou apku nebo tak, tak to už jsou vlastně směšný peníze, 200 dám za oběd jeden, jo. A ta hra mi vydrží prostě díl. A když stojí hra, já nevím, 1500 tehdy stálo Overwatch, tak to je taky jako výdaj, který jakoby utratím, mnohem víc utratím prostě za jídlo a takové věci a ta hra mě se mnou vydrží prostě mnohem díl. To je kamion tady učí. Takže teď už to za to dám. No a jak se dostanu k tomu, k těm článkům, tak samozřejmě ty články 11 a 13, já to sleduju dlouhodobě, youtuberi na to točí, všude se o tom píše, piráti hlavně proti tomu hodně protestují, který já podporuju, že ho sleduju na Facebooku a tak. Takže prostě to je to obrovský téma a tak nějak to sleduju, ale samozřejmě, kdo mě zná, jak se nebude divit, tak já furt jakoby nad tím přemýšlím jakoby z toho důvodu, že mě to zase tak jako vadný nepřijde, jo, protože zatím vidím jakoby ten záměr, který zatím je, k těm detailům se ještě dostaneme. No ale stalo se mi to, že jsem prostě si včera stahoval na ulož to poslední díl toho anime, co sleduju, ani nevím, kde bych ho jinde sehnal, třeba legálně, jo. No a teď to tam hledám a nad tím prostě, když tam stahuju ten kradený prostě nelegální obsah,
tak nad tím je výzva, jako na mnoha dalších webech, ulož to, prostě podpořte aktivity proti článku 11 a 13 petice, nebo někde něco, tady můžete napsat svým europoslancům, jo, a mně to přišlo v tu chvíli úplně absurdní, jsem si říkal, to je prostě úplně absurdní, já tady na ulož to, prostě kradu autorský dílo, a ulož to mě vyzývá, ať proti tomu bojkotu, jo, samozřejmě ulož to se tváří jakoby nějak košer, ale prostě tohle tam jako frčí úplně nehorázně, jo. A když už ne, tak prostě torrenty nebo něco takového. Ale prostě tohle na tom ulož to mě prostě dost jako namíchlo, jo. Protože to je fakt zatížený, ta kampaň proti tomu je postavená hodně na nějakých ideálech a nějakým strašení, který mě nepřijde úplně jako na místě, jo, ale tomu se ještě řeknu. Takže jdem na to, na ty články AEU, jo. Zase v trochu kontextu, jo. Já se prostě nedivím, že ta regulace se nějaká snaží, protože prostě ten svět toho internetu je takový neuchopitelný a jde z něj trochu jakoby strach, nebo z více směrů se to řeší, jo. První jsou právě ty obavy, jo. Internet a sociální média a tohle, tak je prostě ztráta soukromí, jo. Všechny naše data jsou prostě veřejný, dá se říct. Jo, s tím je spojený vlastně strach z velkých korporací, Google, Facebook, Amazon, jo, nebo i Apple. A nad těma datama nemáme kontrolu a díky internetu tyhle firmy prostě nemístně bohatnou. A s tím jsou spojený vlastně peníze, druhá část, která se snaží regulovat. Vlastně z těch informací o nás, osobních údajů, se stává prostě komodita, která s kterou se dá čile obchodovat. Jo, na tom ty firmy vydělávají, poskytují, prostě Facebook poskytuje naše data, aby se na nás dala cílit reklama, prostě dobře zaplacená, tak. Stejně tak se řeší to, že na tom, jak vydělávají, tak země chtějí vlastně ty korporace zdaňovat na tom území, s čím taky tak nějak jakoby souhlasím, jo, protože prostě vydělávají na datech na občanů této země, tak ta země by z toho mohla mít nějaký daně. Velký peníze jsou i v médiích, jakoby, médiích, no prostě to je spíš taky velký téma, jsou ty média, no to vystřenou dále, tak, máme si trochu světla. Takže prostě v tomhle duchu vzniká jakoby snaha ten internet nějak regulovat, protože ta doba prostě toho úplně absolutně svobodného internetu je, zdá se, pryč a v mnoha místech už se to jakoby proměňuje. A tady do toho ta Evropská unie trochu tlačí na pilu, protože to je prostě levicový projekt samozřejmě, tak se snaží prostě regulovat a nenechat to na nějakým volným něčem, jo. Ale kdo ví, jestli by to ten volný zase trh, nebo jestli by se ten internet zreguloval nějak sám, jo. Jako u hudby se to třeba daří, u seriálů, jo, jakoby u těch her daří se to, jo. Ale prostě ten fenomén toho kradení obsahu a těch, jakoby toho, že Google využívá ty zprávy, který pak jako zpeněžuje u sebe, to, co řeší ty články, tak to tady prostě je a zřejmě by bylo jakoby dost dlouhou dobu. No a teď těm konkrétním článkům. Ten článek 11 je o tom, že by se mělo platit za to, když jakoby používáte něčí zprávy u sebe, jo. Taky to, co dělá třeba Google, že mám tam nabídne celou tu zprávu u sebe se svýma reklamama, jo. Takže to je zdá se jakoby dobrý princip, který za to stojí. Pak třeba v kampani Pirátů jsem chytil to. To je motorka nebo auto? Jo, je to motorka. No, divný svět. V kampani Pirátů jsem chytil to, proč oni třeba kritizují tohle, ten článek 11, že prostě bohatý, regulární média budou chtít samozřejmě za ten svůj obsah mít zaplaceno, ale třeba různý konspirační a jakoby tyhle dezinformační servery, ty budou chtít samozřejmě to šířit co nejvíc, tak to dají těm vyhledávačům zadarmo a tím pádem všude budou do popředí líst tyhle ty prostě věci, protože to takhle Google bude chtít, jo. Což mi přijde už taky zavádějící argument, protože prostě pochybuju o tom, že bych chtěl prostě Google a Facebook stát prostě na konspiračních jako serverech a tak, nebo různých dezinformačních. A pak klidně za to zaplatí, protože se jim to fréko vyplatí, anebo se to oni zpeněží nějak taky, jo. Ale třeba nějaký změny v tom článku 11, který asi proběhly teď v poslední chvíli, protože jsem dělal Kovyho video, který na to taky čile točil několik videí. Že se to nebude to spoplatnění stahovat prostě na nadpisy a na nějaký krátký perexy, i když to tam není přesně specifikovaný, takže zase bu, kdo ví, co to bude ten krátký perex, ale to je podle mě, to je to, co stačí, jo. Já když bych prostě nějak, díky Google si hledal nějaký zprávy, nebo na Facebooku je takový to, když je nějaký článek, tak tam je komentář nějaký, když tam sdílí nějaká, no, tak tam ty zprávy si sdílejte se servery jako sami, jo. Ale typicky, když se sdílí jako odkaz, tak je ten nadpis nějaký obrázek a to mě přijde jako dostatečný, jo. Vlastně v reálu jsem ani neviděl nikdy jako službu, která by mě fakt poskytovala cizí zprávy na svým, jakoby, na svým serveru, jak se říká třeba Google. Takže prostě z tohohle hlediska mi ten článek jakoby přijde v pohodě. A... Proč tady mám parodie? To se netýká tohoto článku 13.
Možná zmíním ještě jednu věc, co jsem teďka viděl zase Daklukovo video, který na to taky točil x videí, kde u toho článku 11 právě zmínil, že třeba to je problém s tímhle zdrojema novinovejma. Když člověk bude třeba si schánět, studovat nějaký téma, bude si z toho něco výpisky dělat, nebo je nějaký newsblog, který prostě někde jako zveřejňuje nějaký zprávy, takže prostě to budou muset přestat dělat. A já si říkám, co to zase je za argument divnej. Jo, protože prostě když někdo má založený blog na tom, že fakt jakoby přebírá nějak něčí jakoby takhle informace, jakoby vloženě je cituje nebo přebírá, tak to prostě není jakoby koše. Takováhle citace buď se má označit tak nějak dle tradičních pravidel akademických, nebo to má být nějak jakoby předvyprávěný a převzatý, a když to bude do velké míry prostě převzatý z nějaký vlastní komentář, tak s tím přece není problém, jako existují vůbec nějaký news blogy, který by takhle jenom předávali nějaký už existující zprávy, to je prostě divný. Já fakt jsem za to, aby se těm tradičním médiím, ale i netradičním, aby se za ten jejich obsah platilo, protože prostě ty jsou prostě potřeba, jo. Jo, teďka s těma změnama, že se tam přímo řeklo, co teda za co se bude platit, za co ne, tak s tím článkem 11 asi souhlasím jakoby naplno, jo. Můžete mi do komentářů napsat nějaký jakoby scénáře, který jakoby jsou vadný, a doufám, že to nebudou nějaký jenom prostě zbytečně strašící jako virtuální problémy, který vlastně nejsou jako jistý, že tak jako dopadnou, jo. To si ještě tak řeknu. Pak je ten článek 13. Ten už mě nepřijde zas tak jako úplně ok, ale taky jako s tím principem souhlasím, protože to je ten příklad s tím ulož to, co jsem říkal na začátku. A nebo prostě dneska, když jsem scháněl poslední díl toho anime, tak co jsem stával nějaký jiný, tak jsem prostě našel na YouTube, že tam je asi třikrát naopoudovaný ten díl a ještě potom ten týpek napíše, já nevlastním práva na tohle, ale prdne to na ten YouTube, úplně jako bez skrupulí tam dá celý ten díl, protože prostě asi než se to stáhne, je to tam několika prostě podobách. A tohle se s tím obsahem děje úplně jakoby nehorázně. A jezdíle si různý další věci, stěžou si různý tvůrci, nebo to jsem zažil hodněkrát, že třeba nějaký fanarty, že jsou kradený, nebo nějaký obrázky prostě nějaký umělců, že jsou prostě takhle někde využívaný. To se mi ale třeba Google je takhle indexuje u sebe, jo. Ono to je prostě komplexní téma. Takže prostě ten zase ta myšlenka zatím s článkem 13 je prostě podle mě v pořádku, jo, protože s tím je fakt problém. Ale je fakt otázka, jak to bude realizovaný, protože tak, jak to je teďka nastavený, tak tam je právě třeba, je tam dovolený, že se to může používat jakoby v rámci citací, nebo nějakých recenzí, nebo parodií, satiry a tak, že se to může používat, to je tak nějak, co je i doteď. Ale prostě vznikají tam ty otázky, jak se to bude kontrolovat. A vlastně výtka proti tomu článku 13 je, jak to shrnulo Piráti, dneska měli tiskovku, že vlastně se zavádí cenzura zřízená automatickými nějakýma robotama, který budou muset filtrovat nějaký obsah, že jo. To je ta jedna z prvních výtek, že všechny ty malý jakoby různý servery a tak, tak nebudou moc jakoby to kontrolovat, jo. Nebo i u těch, u Facebooku a Googleu, tyhle ty všechny, nebo i u Twitteru, tam taky prostě jsou, sice fungují tyhle ty boti algoritmy, ale ty fungují nespolehlivě a je s tím prostě průšvěti na YouTube, kvůli tomu hodně lidí končej, jo, teď se ještě vykládá, že to je jakoby tendenční, protože prostě tyhle platformy jsou tak nějaké kulavičácký víc, tak prosazují nějaké své vidění světa, i když ne jakoby schválně, ale prostě tam pracuje většina takových lidí, takže se to tak projeví v chování té firmy, jo, a na tom jsou nastavené ty filtry a nefunguje to prostě ideálně, demonetizují se špatný videa, videa, které jsou závadný, bys nedávná ta pedofilní aféra z YouTube, tak ty zase prostě tam jsou reklamy na špatných videích a tak, jo. Ondra Vlček, když teďka vysvětloval svůj vztah s 13 letou holkou, sleduju tohle, tak taky tam má monetizovaný prostě, kdy mluví o svý dásnic profily, tak tam má monetizaci, že jo. A celý je to prostě divný, jo, ty algoritmy prostě nefungují, takže by to musela být nějaká ruční kontrola, takže prostě najednou bude, sice by to vygenerovalo spoustu pracovních pozic, jo, ale prostě to by musel být armáda lidí se všema jazykama na světě, který by ručně koukali na veškerý obsah a schvalovali to bych takovou práci fakt nechtěl dělat, jako. Stop blogům, tady mám easy pravidla, to nevím, co jsem tím chtěl říct. Jo, to je vlastně další věc, jo, jedna z těch jakoby zdrojů těchto těch různých videí. Dobře, zdroje ty zkradeného obsahu jsou to spíš začnou těma uložištěma, kterých jako mraky, a to je prostě velký problém, my ulož to, ale všechny ty megashery a tohle, tak tam jsou prostě tyhle ty kradené věci. Jo. A i jsem narazil, když jsem vždycky právě v té anime sféře, když jsem hledal nějaké věci, tak typicky jsou nějaký třeba blogy nebo zastrčené stránky, které prostě u sebe vypisují odkazy na jednotlivý díly na nějaký různý uložiště. Nebo když jsou titulky, tak jsou jako hardsubovaný přímo do toho videa, takže je tam prostě třeba zakryptovaný odkaz někam na uložto, kde si to můžete stáhnout, pak tam za půl roku přijdete a už ty linky nefungují, protože to mezi tím prostě nějakým zmizením. Tak tohle všechno zmizí, tohle by mělo zmizet,
jako tady prostě tyhle, ty lidi by to neměli šanci nějak uřídit a asi by se dali prostě jakoby se nějak skrouhnout, ale vlastně ty tam, ty to, takhle by to přece být ani nemělo, jo. To samé pak platí třeba i pro ty úložiště. Nebo pro různý, já nevím, diskusní fóra, nebo nějaký takový jako Reddit, nebo já nevím, tyhle ty, který budou sdílet takhle věci. Tak se říká o tom, jak bude strašně těžký tam ty pravidla nasadit, jo. Ale zase v tom článku 13 je, že ta služba musí projevit, že udělala všechno, vše, co je jakoby dostup, jako ve všech maximálních svých možnostech, jo. A zase to je tak jako volný vysvětlení, že se podle mě s tím dá jakoby pohybovat, takže můžeme strašit, že to prostě je strašně volný a tím pádem to může být přísný. Ale zase to může být volný a tím pádem jako celkem flexibilní, jo. Ale podle mě jsou nějaký sady pravidel, které se dají nastavit úplně jakoby úplně v pohodě, jo. Třeba můžete mít pravidlo, že když tam dá jakýkoliv někdo odkaz, tak když to bude odkaz na nějaký prostě úložiště, může být nějaký prostě seznam blacklist těchto těch úložišť, který je strašně jednoduchý spravovat. A jakmile tam bude odkaz směřovat na to, tak v tu chvíli to buď zakázat, anebo to podrobit kontrole, jo. Buď zakázat rovnou, anebo podrobit kontrole a zaměřit se na tyhle věci, nějaký jednoduchý filtr tam můžou být, jo. Něco mi ještě napadlo, asi ne. No, další věc, co mě k tomu napadá, ale taky se o tom mluví, jo, že vlastně co tohle vyvolá je to, že ty velké firmy, jako třeba Google, tak třeba začnou prodávat ty svoje algoritmy a ty svoje jakoby filtry, aby to mohly používat nějaký další tyhle ty menší služby. Jo, nebo problém je třeba u té Wikipedia, tam je to taky docela zajímavá věc. A taky nevím, co s tím Wikipedia může mít za problém, že tam jsou originální články a odkazují na něco. To přece není placený. To je ten článek 11. Jo, ale zpátky k těm filtrům, že to ty Google začnou prodávat a tak, jo, že na tom vznikne nějaký biznis. To se může stát. A na druhou stranu si nemyslím, že to je zase tak úplně špatně, jo? Protože na tom poli podle mě začne vznikat konkurence a začaly by úplně jednoduše vznikat nějaký jakoby jednodušší řešení, nějaký prostě dostupnější, nějaký třeba open source řešení právě z hlediska toho, že nějaký jakoby zastánci toho svobodného internetu, který má jako open source blízko, tak prostě vyvinou něco, co bude jakoby splňovat ty požadavky, ty směrnice, ale zároveň to třeba bude zadarmo, jo? Taky to třeba povede k tomu, že budou transparentnější ty algoritmy, že bude tlak na to, aby bylo jasný, jak se ten content jakoby třídí a začne to fungovat mnohem třeba spolehlivěji, než to funguje teď, kdy to je prostě černá skřínka pro nás, jakoby creatory, anebo i ty uživatelé a tak. Zajímavá otázka pak budou i Let's Play, o tom mluvil Ducklog, který vlastně jsou postavení na tom, že hrajete Let's Play a vlastně využíváte maximálně tu hru, jo. Ale zase si říkám, jako jsem optimista v tom, že prostě tady, když ten člověk má ten Let's Play, tak vlastně tím dělá reklamu té hře a to by těm firmám vadit nemuselo, jo. A i z podstaty ten Let's Play je to nějaký druh nějaký jako recenze nebo něco takového, jo. Prostě se neví, jak to celý bude probíhat, jo. A vkládat nějaký zlej úmysl do toho je podle mě hodně předčasný a hlavně z toho i důvodu, že to je směrnice, kterou budeme implementovat jednotlivý země, k tomu se ještě dostanu. Ale když ještě zmíním, jakoby ten odpor, co k tomu běžel, který právě mě taky jakoby částečně vadil, jo. Zmiňoval jsem už tu Wikipedii, která byla vypnutá v rámci toho, ale zase nesl se to spíš v duchu prostě toho svobodného jakoby internetu, jo. A to jakoby, to tak nějak jakoby chápu, jo. Pak proti tomu protestoval Google YouTube, který prostě tam je to zvláštní, jo, protože tam se o ní vždycky říkalo, že Google je jedinej, který může fakt ty filtry jakoby zajistit, ale zase fungují nespolehlivě, musel by platit prostě, protože mají tolik obsahu, tak by museli platit mrtě lidí, jo. Ale zase to bylo nesený na duchu, v duchu toho, jakoby svobody internetu, jo, a hodně velká kampaň byla založena na tom právě z hlediska youtuberů, ať už od PewDiePie nebo toho Duckloka, že se nebudou moc dělat memečka, že, memes, jo, a taky to teďka už je, jakoby, teď už tam je, že se může na tu parodii se to používat, tak to je asi ono. Ale ten automatický filtr vám to memečko taky zachytí, protože tam uvidí tu fotku a vy to pak budete muset asi nějak obhájit. Samozřejmě tam jsou prostě jakoby s tím další problémy, jo. Ale prostě probíhaly tyhle ty, jakoby ten odpor i těch služeb, zmiňoval jsem mi to Ulož to, kdy mi to přišlo absurdní, jo. Hodně velkou kampaň za to vedli teda Piráti, kteří se na tom hodně postavili, nebo hodně za to bojovali. A u nich se to dá taky chápat, je to postavený prostě na tom ideálu toho svobodného internetu. To je jediné, co na tom jakoby beru za validní, jakoby tuhle tu jakoby filozofickou argumentaci, dá se říct, jo, ne tu ráno, jo. Ale zároveň tam prostě s tím jako dost strašili. Už jsem zmínil ten příklad s tím placením za ty články, že by z toho těžili ty konspirační weby, jo. A to mně nepřišlo úplně fér, jo. A že prostě říkají o tom, že to je cenzura internetu a tak. Já nevím, mě štve, když se něco takhle jenom hodně kritizuje a říká se o tom jenom to negativní a nemluví se o tom jakoby to pozitivní tolik, jo. A to málo kdo
tak nějak řekl. A pak to ten parlament schválí, protože ty tam to pozitiva asi vidí. Jo, ale to je zase Evropský parlament, levičáci. Takže tak. To jsou ty moje myšlenky potom, stejně to je dlouhý, sorry. Závěr, jo. Já to podporuji tak nějak víc, protože prostě, jak už se po mně ví, kdo mě sleduje, já jsem pro Evropskou unii, jsem levičák z tohohle pohledu, že prostě u některých věcí si myslím, že jakoby to sociální inženýrství a ta regulace jakoby smysl prostě dává. Tady nevidím, že by se to zregulovalo výhledově samo. A jsem taky hlavně optimista, co se týče tý samotný jakoby realizace a jaký to bude mít reální dopady. Jo, podle mě to prostě bude spíš příležitost, jo, než prostě nějaký průšvih. Jo, a ten internet se stejně reguluje navíc způsobů, ať už jsou hlediska těch peněz nebo z těch osobních informací a tak. Jo, a třeba vlastně ta Evropská unie se stane baštou něčeho, za co budeme ještě vděční. A poslední věc, pozorní nakonec, je to směrnice, kterou teďka není to nařízení, takže směrnice budou implementovat jednotlivý státy a mají na to teďka 2 roky, takže to se teďka ještě uvidí. Jo. Jak se to budou implementovat jednotlivý státy, takže pak mezi těma implementacema bude rozdíl a nějaký obsah neuvidíte někde a někde ho uvidíte, což už je ale i teď, jo, že nějaký, třeba Německo je na to zpřísný, myslím. A hlavně otázka, co s tím udělají Češi, že jo, který jsou pověstní tím, že ty směrnice implementují ještě přísněji a pod vlivem lobby. Takže jsme ještě papežtější než papež. Ale je tady velká síla těch pirátů, si myslím, který to asi ustojí, uřídějí, jo. Nějakým způsobem, že to nařízení by naopak mohlo být relativně volný právě v rámci těch volných mezí, třeba u toho článku 13, ale 11, který tam teďka jakoby jsou, jo. Tak pojďme to nastavit volně a buďme prostě nějakým svobodnějším přístavem. Takže tak. To je ten můj názor, díky všem, co to dohoukali až sem. Napište mi do komentáře, co si o tom myslíte. Pokud se mnou někdo souhlasí, tak nech dá like, ale asi budou všichni dávat dislike hnedka na začátku videa. Koukám. A to je všechno. Pokud jste se sem dostali náhodou, tak se mrkněte na moje další videa, který točím a jak to podávám. Pokud se vám to líbí, dejte odběr, abyste chytli všechny další. Další video, který bude následovat na 95%, je po jednom anime, který chci zrecenzovat, který mě teďka baví. A už mám na to podrobné poznámky, ale to spíš až zítra doma. Takže tak. Takže se uvidíme u toho dalšího videa, který bude, kdo ví kdy, ale vím o čem. To je specialita dnešní. Tak jo, tak se mějte a čau.